Zdárec Paranstvo, vítám vás u dalšího dvou dílů World of Tanks od Cave Studia samozřejmě. A jdeme na to. Tak, máme tady mapu Redshire. Mám teda Oni, což je sedmý tier japonské linie těžáků. Štěšní znáte, tady jsem teda na topu. Start samozřejmě přeskočíme. Tak. A na to, takže kam pak pojedeme? No ačkoliv teda těžáci, spíš bych měl jet asi jakoby doleva. Tam jakoby by se přestřelat mezi těma skalama, ale to se mi teda moc nechce, tak to střihnu tady. Tady doprava, abych je zmát, protože většinou jakoby těžáci jezděj jakoby z pohledu mapy. Ani, jako z pohledu mapy jakoby z mý strany doprava, že jo, ale ze strany toho tanku je to doleva. No ale já, abych je zmát, tak pojedu tady k ty zřícenině. Nějaký rozpadlý, nevím co to tam je, nějaký hrad to tam nebyl, nebo co. Nebo co si. Tak to tady pěkně smahnem. Vidíte, že mám kamufláž. Mám za zlaťáky, takže se mi nechtělo pořád utrácet, vlastně to jsem koupal ještě v době, když to stálo myslím, že přes 200 tisíc. Celková jakoby ta kamufláž, všechny jakoby zimní, letní, že jo. A ještě jedna, nevím, jestli to je jarní, myslím si, má pěkně na 359. Nádhera, jako ta bok jako pokud můžete, tak ho moc neukazujte, opět ty boky, ty jsou fakt papírový. Neskutečně papírový. Tak. Tak to smahneme pěkně tu, nicméně, abych to dořekl s tou kamufláží, teďkon se dá vlastně koupit za 75 tisíc na jakýkoliv tank. Máte to jakoby na 100 bitev, no, za kredity a za ty zlaťáky to je docela ranec, no, takže už to kupuju za kredity, ale za těch 75 tisíc si myslím, že to je jako luxusní, když jste za to dali 4 mega jak nic, takže já jsem to kupoval za zlaťáky. Vždycky, když to bylo v akci, že jo. Když to bylo levnější, nevím si za polovičku, ale asi jo. Tak, co nám to tady jede? AMXko, tak pojďte papírek, no ty vole, to bych se taky musel. Bych se taky musel trefit nejdřív. Nicméně s Oni už nehraju, takže měl jsem tady je takový povedenější bitvičky, no povedenější, měl jsem tam přes 2000 damage, tak jsem to se dal, pojď, a pěkně nově, že no. Nicméně už mám oho, a po oho už mám typ 4 heavy. Tak pojď, další papír, jo, to je furt AMXko. Kde je to tam? Takhle se mi to líbí. Nicméně teda ten matchmaking, jakoby že jsem na topu, to dneska už na to zapomeňte, je takový matchmaking. Většinou když já si mám nějakou pětku kávečku nebo něco, tak většinou ty Oni jakoby proti sobě mám, že jo, ale jako já když si mám Oni, tak ta tam sedla. Já když jsem Oni, tak to jsou většinou osmičky, devítky, prostě úplně. No to, ráno ještě mu tam musel kousek zbejt. Takže nevím, no, je to takový zajímavý ten rozlos toho wargamingu. Se dvou už začíná pěkně srát, protože to je vždycky. My vyhrajeme, přejedeme je. Pak zase oni vyhrajou, protože jsem myslel, že mě jako prostřelí, jo, takhle. To asi ne. Nicméně to bylo ještě hraný v době, když se zase tolik negoldilo. Když už vlastně to je v HDčku, takže se goldí jako prase, z těch goldů většinou skoro už ani neprostřelíte, jestli někomu vloží, nezadete do boku. Je prostě šílený. Tak, smahneme to tak těm kopečkům, no vyhráme 9-5, no tak to snad vyhrajeme. No, 10-5, no tak byla nádhera, to byl jeden z těch rozlosů, kdy my je přijedeme po té bitvě, aby zase oni strašně přijeli nás, že jo. Úplně je to poslední dobou takový dost špatně hratelný, no.
A tím, s tím typem 4 heavy to ani nemluvím. To jako když nabíjíte tamhle 15 sekund a pak vlastně neprostřelíte, to se stává dost často, že jsem většinou proti těm desítkám, tak pak je to teda dost špatný, no, že jsem tam taky naládoval pár goldů, asi 6. V téhle době chce ten replay, tak to jsem goldy vůbec nekupoval, protože to prostě jsem na to sral, nebylo to zas tolik potřeba. Ale teď jako když s devítkou, třeba typem 4 heavy konkrétně, když dingnete dvakrát po sobě artinu nebo když sundáte pásy, tak to už je docela napováženou teda. Nemusí to být artina, může nějakýkoliv lehký tank. Prostě úplně jaký faily, že to je fakt psycho. No, to 98 damage ještě munici. Nicméně ten typ 4 heavy jako docela litu, no, že jsem na to jel, protože strašně trpíte na moduly. To jsou třeba troje, aha, tady jsem to schytal. To je troje lékárničky, troje opravy v jedné bitvě, jo, no, to je strašná zátěž. Ty vysoký týry, to je na píču. Do ty šestky to je super, do sedmičky se to ještě dá. Ale pak už 8, 9, 10, no to už ty tanky fakt jenom dotujete, no. Pokud máte prémium účty, tak se to tak nějak dá, no, ale ten rozlost prostě trapárna. Spokojeno nám zbylo ještě ojíčko. Ještě jeden tančí, teďko nevím, co tam je za typ, je tam akorát nějaký jméno. No je to takový trhaný, protože já vždycky, když jezdím takhle, tak si ten tank hodně prohlížím, hodně hejbu s tou věží. Tady ještě 4 lístky, se podíváte na věži, no, teď to zrovna není vidět, teď to je vidět. To jsem dostal za nějaký odehraný bitvy. No už ani nevím za co, už to tam strašně dlouho. Ale v té době, když jsem hrál s tím Ownem, tyjo, tak to bylo fakt dobrý. To jsem dingal jako blázen, když vás někdo nestřelil z boku. Prostě tak ze předu, prostě to jsem tam mohl projet a absolutně nikdo. To tam. Třetí kilík a nikdo prostě tak nějak neměli šanci, no tak od té doby se asi nasrali, začali goldit, no ale ty od té doby, když jsem hrál ještě s tím Ownem, tak se hrálo ještě super. Teď už s tím ani nehraju, protože matchmaking je na prd. Každý má goldy, takže vlastně propářou, dokonce se snad myslím, že tomu se ty trošku ubrali na cíři ze předu, jakoby na ty vaně. Protože já jsem s té 29 a tam má je prohrubu, že jo, a samozřejmě ta velitelská kupole nahoře, že jo, to je taky weak spot. A ještě pár takových těch menších tam je, ještě po stranách a nějaký tam jsou, jich tam jako malý jsou, ale jich tam docela hodně, no a o tom vlastně to samý tak nějaký oho a druhou má fakt dobrý pancíř. Blesk. Je to tam, no a tadyhle vlastně se střetávají ty těžký tanky vlastně, když byste se měli. Ale občas je dobrý je zmást a jet někam jinam. Víte, jak neskutečně dingá to ojíčko. To je taky dobrý tank, no ale strašně pomalej. Tak, první bitva za náma. Vidíte 3 killy. Něco jich 2400 damage. Takže luxus. Ale je to velký tank. A vidíte, že je i celkem pohyblivý. Takže já Ownem docela, no dneska bych ho moc nedoporučil, ale v té době byl fakt dobrý. Tak, a dáme si druhý replay. Tak, máme tady druhý replay. Ten bude teda s medium jedničkou. A jdeme na to. Tak, vidíte mapa Mittengard. To je jen taková jakoby chuťovka. Jakoby druhý bitka, kudy to vidíte, že mám zase za kamufláž. Já to mám prostě na všech tankách, této velký bohužel bylo za zlaťáky. Tak, ale vypadá to, že už tady nemám granáty, už mám normální to dělo. Nicméně to dělo je dost dobrý, dáváte za 40 i za víc. Snad i za 70, že jsem dával, ale jsou tady dvojky, no, takže vidíte, že my dvě jsme tady jedničky a zbytek dvojek. Nicméně tohle, ježiš, no, tak to bylo fail, nicméně toto video, kde jsem přes nějakých skoro 70 dává, jsem přes
přes 300 damage, víc jakoby videí už s tím mediumkem nemám, takže jsem to se rozhodl jsem to dát, tohle už je jakoby poslední. Už ten tank nemám. Ježiš. Ale vidíte prostě velká silueta, strašně ohromnej, prostě papírovej, no hrůza. Ale jako dělo, ježiš, to zase bylo něco. To jsem asi střílel na ty keře. Nicméně dělo má fakt dobrý. Ale já jsem zvyklý prostě hrát s pancířovými tankama, takže vím, že se na něj občas můžu spolehnout, že něco odrazím, ale s tímhle prostě neodrazíte. Vy mohli žít třeba za jízdy, když se nějak zatočíte, že to odrazíte tu střelu, ale hodně, hodně málo, spíš ne. Papírový, co ještě bych k němu řekl, pomalej. A si tady s tím dělem dáte z těch 70 třeba i víc. Ale zase nabíjíte přes 4 vteřiny, no, myslím, že skoro snad 5, 4, 7 nějak. Takže jako, tak to je samý granát, no, ty oni tam neobjeli. Ale já po mě nestřílej, jsem si nějak nevšimli. Tady vidíte, co to je za hráče, pásy. To se mi stává poslední dobou hodně často, s těma pásem, no, tady jsem utrfil. No, na dost neskušený hráči, jinak ty by si mě rozendali nahned. Vůbec s těma granátama, to je strašný, teď právě jedu. Tyhle ty Brity, že chci je na to Super Conquerora, a první kill. Chci je na Super Conquerora, protože to je fakt dobrý tank, máte fakt dobrý pancíř. Dáte za 400, přes 400 s desítkou a nabíjíte něco kolem 9, že jo, kolem 9 vteřin, že jo, něco přes 9. Takže to je dost rychlý, jo, takže jako nemůžu si stěžovat na toho Super Conquerora, fakt super, hrál jsem s tím na test serveru, abych si to vyzkoušel. A jako dobrý, no, fakt dobrý. Jedu přes ty Cromwelly a tohle a to je bída, to je strašný peklo. To je očistec. U nejhorší byly tyhle ty mediumka, až do ty trojky, no to strašný papíry. Teď jedu vlastně už, což pak byla Matilda, to jsem si nechal, to byla luxusní. Ale teď jedu ty Cromwelly, ale to je něco strašného. Tak jo, takže to máme za sebou, takže zase u dalšího, takže se mějte a zdárec.